Tak, a to má na benzín. Potom. Dej mu to na benzín. Díky. A jen si to vem. To je tak kouři, to je tak kouři. A to přijede tady týma, nebo to k tomu se vrátit tam na vodu? Jo? Tak jo. To je zima. Já držím. Já jsem držák. A už jedou tam vzadu. To se není vidět. Jo, já myslela, že jenom velký jezdí. Aha, no to máte fajné. Já jsem jela moc rychle. Obraz byl dřív. Tak ještě vylez spoza branky, já ti donesu něco. No potřebujeme aspoň to. Ne, dobré, já už půjdu. Vítám v brance a ještě jakože zblízka. Kurde. A ty máš mokré vlasy. No. Ty jsi mi to připlácla, jen ještě větší zima. No, oni jsou tam úplně. Jo, oni jedou. A on ho zase povozí tam. To bude šťastné. Abyste nejeli na ten bazén s těma hasičama? Dneska pojedeme v 1. V 1, bo teďka říkal, že v 9, v 10, tak Tak jsme ho radši teďka. jo, tak to je fajn, protože oni už odpoledne pojedou domů. A vy chodíte oba do těch hasičů? A i na fotbal? A pole. Pole,
Polelán tady, polelán. Pěkně, no. Polelán. To je... Za tu branku. No já už válím, ty vole. To bude video, jak pojď na mě z boku. Poprój